Tak jsem vstal a rozepnul si oči, kouknul se doprava, pak zrak doleva stočil a tam jsem psa pohladil proti srsti. Tohle zvíře mě má už hodně dlouho v hrsti. Aha! Pak jsem si uvařil trošku čaje, otevřel okno a uviděl, jak sníh taje. Je krásný den a venku čeká parta. Soudě dle počasí nám vyšla dobrá karta. Jdou do pekla malý vláčky, možná mají volný setačky, tak si račte nastoupit. Průvodčí mává průkazem, průkaz je toho důkazem, že i vy jste si měli lístek zakoupit. Možná, že nebudete souhlasit, nesouhlasit, nesouhlasit, ale bohužel děláme potíže, ať každej si díky moc. This is-